našeho fondu, ale nevím tady, tady právě zaměňovaného doručení vykázal, no dostavil se člověk samozřejmě podle zákonné úpravy do situace, kdy se neumluví a žádné umluvy, co by jsem vědom, tak samozřejmě můžeme jednat i do přítomnosti. Do vás by ne. Já nemám žádnou zprávu telefonu, nic, nejenom z toho. Zástupce na základě plné moci a také 3.9. předvzal doktor Ondřej Lázná také informace o tom, že dneska se toto jednání koná. Takže za této situace budeme jednat tedy v nepřítomnosti kárně obviněného. Konstatuji, že jednáme o kárné žalobě navrhovatele ze dne 14. května 2003. Navrhovatelkou je předsedkyně Nejvyššího soudu kárně obviněný doktor Ondřej Lázná, kterého zastupuje na základě plné moci, založené na čísle listu 65 pan doktor Pavel Zelenka, soudce Hradního soudu v Praze. Paní doktorko, jakkoliv jste soudu osobně známa, tak budu pokutovat se vás poprosím o výkaz totožnosti, abych mohl nadiktovat tedy. Děkuji, čili konstatuji, že osobně přítomná navrhovatelka Ila Božová totožnost podařena podle čísla občanského průkazu 1060-24-01. Kárně obviněný a jeho zástupce nejsou přítomní. Co se týká průběhu jednání, tak vy už to znáte, paní doktorko, čili není třeba vstávat, můžete tak sedět v průběhu jednání, mluvit na mikrofon, celé jednání je nahráváno. Ohledně složení senátu, tak účastníci řízení byli písemně vyrozuměni. Toto složení senátu je stejné s tím písemným poučením, jedinou výjimkou na místo doktora Tomáše Prokopce je přítomen pan doktor Zdeněk Novák a protokolující úřednici je paní Sonja Čechová. Dotaz se zda znášit nám podjatosti vůči senátu. Není tomu tak, děkuji, a skutečně můžete jistě paní doktorko sedět. Na úvod konstatuji usnesení našeho senátu. Zamítáme návrh na provedení dokazování o výslechy některých svědků. Paní navrhovatelka navrhla. Já přesně jsem obám, ale přišel vám. Účastníci. Výborně, výborně, tím se všechno vysvětluje. Pozdravím vám přesně na Mara, omlouváme se. Tak, vemte místo. Takže rád bych vás poprosím o průkazy totožnosti. Takže konstatuji, že
přítomen Ondřej Lázna, toto je podobné podle číslo občanského průkazu 11-29-74-7 a přítomen rovněž jeho zástupce Pavel Zelenka, toto je podobné podle číslo občanského průkazu 10-56-39-65. Děkuji. Takže jenom zopakuji, že důvodem toho, proč jsme se dnes sešli, je to, že se jedná o kárné řízení, které bylo zahájeno návrhem předsedkyně Nejvyššího soudu, udaném proti kárně obviněnému doktoru Ondřeji Láznovi, za kterého jedná na základě plnomoci pan doktor Pavel Zelenka. Ten návrh byl podán 14. května 2013. Paní navrhovatelku jsem poučil o tom, že jednání je nahráváno celé, takže není třeba stávat a zůstaňte sedět tak, aby pořízená nahrávka byla co nejkvalitnější, prosím, abyste tady mohli sedět na mikrofon, které máte umístěny před sebou. Rovněž na vás dotaz z hlediska případné námitky podjatosti. Konstatuji, že jsme vás písemně obeslali s poučením o tom, že bude rozhodovat kárný senát Nejvyššího správního soudu v tomto složení, kde došlo proti tomu písemnému poučení jediné změně na místo doktora Tomáše Prokopce, přítomný doktor Zdeněk Novák a přítomná protokolující úřednice paní Soňa Čechová. Čili dotaz na vás, zda znášíte na podjatosti složení senátu, případně na protokolující úřednice. Takže přece nemáme námitek, či složení se nám dal samozřejmě ani proti protokolující úřednici. Za této situace začnu tím, že budu tedy konstatovat usnesení našeho senátu, kterým jsme zamítli návrh na provedení dokazování o výslechy některých svědků. Konkrétně se jedná o návrh paní navrhovatelky na výslech svědkyně Jany Roterové. A v případě dalších tří osob, magistra Janálka, magistra Maříka a magistry Bedřichové, tam to byly návrhy, které byly, řekněme, navrženy kárně obviněným, byly formulovány v tom smyslu přibližně, že dávají na úvahu kárnému senátu, zda bude považovat za nutné výslech těchto svědků. Dospěli jsme k závěru, že výslech těchto svědků ani jednoho z těch čtyřech není nutný, protože máme za to, že s ohledem na podstatu skutku, který je obsažen v kárném návrhu a který je kárně obviněnému kárem zavinou, je zřejmé, že není zásadního sporu ohledně skutkových okolností daného případu a tady samozřejmě svědci jsou o tom, aby vypovídali o tom, co zažili, co viděli. Čeho tedy byli svědkem? Nýbrž sporná je otázka právního posouzení. Jinými slovy, v daném případě náš senát má za to, že není sporným, nebylo učiněno sporným, kdy a za jaké situace byl vydán předmětný příklad začlenění a usnesení odvzetí do vazby, ale úkolem kárného senátu je posoudit, zda při vydávání těchto rozhodnutí byl či nebyl porušen zákon se všemi důsledky z toho plynoucími. Nyní přistoupíme k přednesení kárného návrhu. Paní doktorko, máte slovo. Tak na 13. května 2013 jsem podal návrh na zahájení kárného řízení o kárné odpovědnosti proti soudci Obvodního soudu pro Prahu 10 JUDr. Ondřeji Láznovi, neboť 18. ledna 2011 jako soudce Obvodního soudu pro Prahu 10 trestní věci vedené proti obžalované Janě Roterové vydal na Janu Roterovou příkaz k zatčení a následně dne 9. 2. 2011 rozhodl o tom, že se Jana Roterová bere do vazby, ačkoliv mu muselo být zřejmé, že k vydání příkazu k zatčení ani k rozhodnutí o vzetí do vazby nejsou splněny zákonné podmínky, v důsledku čehož byla Jana Roterová od 9. 2. 2011 zatčena až do 22. 2011 držena ve vazbě, tedy svým jednáním zaviněně porušil povinnosti spojené s funkcí soudce podle paragrafu 79 odstavec 1, paragrafu 80 odstavec 1 a 3 zákona 6
2002 sbírky o soudech a soudcích, čímž ohrozil důvěru nestranné, odborné a spravedlivé rozhodování soudu a tím se dopustil kárného provinění podle paragrafu 87 odstavec 1 zákona číslo 6/2002 sbírky o soudech a soudcích. V zásadě odkazuje na svůj písemný návrh, nicméně s tím, že pro pochopení všech souvislostí a následků protiprávního jednání kárně obviněného je třeba předeslat, že Jana Rotterová vedla spor o určení otcovství a úpravu styku s otcem svého nezletilého syna Patrika, v němž otec považoval Janu Rotterovou za způsobilou v výchově syna Patrika. Teprve v navazujícím sporu ve věci výchovy a výživy, a to několik dnů poté, co babička nezletilého Patrika, babička z otcovy strany, podala na Janu Rotterovou trestní oznámení, změnil otec svůj postoj a podal soudu návrh na svěření Patrika do své péče, v němž naopak mimo jiné tvrdil nezpůsobilost Jany Rotterové starat se o nezletilého syna. Na základě trestního oznámení babičky nezletilého Patrika z otcovy strany, podané cca 15 měsíců po skutku, bylo proti Janě Rotterové zahájeno trestní stíhání, nakonec podána i obžaloba pro jednání, které spočívalo v tom, nebo mělo spočívat v tom, že dne 1.4.2009 odcizila z peněženky babičky nezletilého částku 10 000 Kč a dále, že stejného dne zneužila platební kartu babičky nezletilého a vybrala z jejího bankovního účtu dalších 10 000 Kč. Hlavní líčení bylo kárně obviněným nařízeno na 15.12.2010. Jana Rotterová se s ohledem na akutní virózu, klid na lůžku, naordinovaný ošetřujícím lékařem, ubezpečení právního zástupce, že se hlavního líčení nemusí zúčastnit, dále s ohledem na počasí odpovídající půlce prosince, tedy několik stupňů pod nulou, skutečnost, že hlavní líčení bylo nařízeno více než 100 km od místa jejího trvalého bydliště, z hlavního líčení omluvila a zastala soudu neschopenku vystavenou lékařem, doručenou soudu přede dnem nařízeného jednání. Kárně obviněný následně odročil hlavní líčení na neurčito, ale přidal znalce z oboru zdravotnictví k posouzení zdravotního stavu Jany Rotterové, kterému rovnou uložil, aby mimo jiné zodpověděl, zda zdravotní stav Jany Rotterové umožňuje její zatčení a vzetí do vazby, a to přesto, že odročení hlavního líčení nelze Janě Rotterové přičítat k tíži, zvážili se, že respektovala radu dvou profesionálů, lékaře a advokáta, jimž navíc neměla nejmenší důvod nedůvěřovat. Následně 18.2011 však kárně obviněný na Janu Rotterovou vydal příkaz k zatčení. Dne 9.2.2011 8.30 byla Jana Rotterová v místě svého trvalého bydliště také zatčena. Téhož dne rozhodl kárně obviněný o vzetí Jany Rotterové do tzv. Útěkové vazby. Jana Rotterová byla ve vazbě držena od 9.2.2011 až do 22.2.2011, tedy po dobu 13 dnů, dokud odvolací soud nezrušil usnesení o vzetí do vazby vydané kárně obviněným jako nezákonné, když, cituji, se zcela ztotožnil s argumentací Jany Rotterové. V průběhu několika následujících měsíců byla Jana Rotterová obžaloby s ohledem na nevěrohodnost svědeckých výpovědí v plném rozsahu zproštěna a Ministerstvo spravedlnosti jí vyplatilo odškodnění. K
výši odškodnění ředitel odboru odškodňování ministerstva spravedlnosti uvedl, cituji, při posuzování předmětné věci odbor odškodňování přihlédl zejména k nestandardnímu a velmi necitlivému uvalení vazby na matku nezletilého dítěte, která měla závažné důsledky v životě Jany Rotterové a jejího syna právě s ohledem na probíhající opatrovnický spor. Konec citace. Uvedeným závažným důsledkům nezákonné vazby je třeba připomenout, že Jana Rotterová byla na 5 měsíců zbavena o možnost vidět svého 6letého syna Patrika a celý další rok musela usilovat o navrácení syna zpět do své výchovy. Pro posouzení jednání kárně obviněného jako kárného provinění je dále rozhodné především to, že Jana Rotterová byla v předmětné věci stíhána pro bagatelní trestnou činnost, na kterou zákon stanoví trest odnětí svobody i ve výši maximálně 2 let. Pro takovou trestnou činnost přitom v souladu s paragrafem 68 odstavec 2. trestního řádu nelze vzít obviněného do vazby. Dle tohoto ustanovení totiž platí, cituji, vzít do vazby nelze obviněného, který je stíhán pro úmyslný trestný čin, na který zákon stanoví trest odnětí svobody, jehož horní hranice nepřevyšuje 2 léta. Konec citace. Znění tohoto ustanovení je zcela zřejmé i pro právního laika, natož pak pro zkušeného soudce, jakým nepochybně kárně obviněný je. Jinými slovy, citované ustanovení neposkytuje žádný prostor pro výklad. Stejně tak neposkytuje žádný prostor pro výklad ani zákonodárcem upravená výjimka z tohoto citovaného ustanovení paragrafu 68 odstavec 3. podle kterého obviněného z bagatelního trestného činu přece jen lze vzít do vazby, jestliže již uprchl nebo se skrýval. Ani toto ustanovení neponechává žádný prostor pochybnostem. Nepostačuje tedy důvodná obava, že se obviněný bude skrývat nebo že uprchne, ale pro aplikování citované výjimky by muselo být zjištěno, že ke skrývání nebo útěku již došlo, respektive že ke skrývání stále dochází. Příkaz k zatčení pak v souladu s paragrafem 69 odstavec 1. trestního řádu může být vydán pouze v případě, že jsou splněny všechny podmínky pro uvalení vazby a současně nelze-li obviněného předvolat, předvést nebo zadržet. Příkaz k zatčení ze dne 18. ledna 2011 je kárně obviněným odůvodněn následovně, cituji, ve věci bylo nařízeno hlavní líčení, k němuž se obviněná nedostavila s poukazem na to, že je nemocná. Ze znaleckého posudku, který soud nechal vyhotovit, však plyne, že jí nic nebránilo, aby se hlavního líčení zúčastnila. To soud tudíž musí hodnotit jako úmyslné maření jednání. Protože obvodní soud shledal důvody vazby podle paragrafu 67 písmeno a trestního řádu, byl vydán příkaz k jejímu zatčení. Konec citace. Jinak řečeno, jediným smyslem vydání příkazu zatčení bylo zamezit Janě Rotterové údajném úmyslném maření řízení. Je nepochybné, že tento příkaz zatčení byl kárně obviněný vydán protiprávně, neboť byl vydán v rozporu se zcela jasným zněním zákona, který u bagatelních trestných činů zakazuje uvalení vazby a tím i vydání příkazu zatčení. Od 8. ledna 2012, kdy kárně obviněný vydal příkaz zatčení,
až do 9.2.2012, kdy byla Jana Rotterová zatčena, mohl kárně obviněný zabránit závažným následkům svého protiprávního jednání a příkaz zatčený odvolat. Namísto toho začal dodatečně hledat záminky, kterými by alespoň formálně odůvodnil závěr, že Jana Rotterová se skrývá, a které by tak poskytly vydanému usnesení o vzetí do vazby, jak už i již vydanému příkazu zatčení, alespoň zdání legality. Konkrétně kárně obviněný odůvodnil závěr, že se Jana Rotterová skrývá v usnesení o vzetí do vazby ze dne 9.2.2011 následovně. Skrývá se, to je citace, skrývá se, jakkoliv jinak formálně deklaruje, že bydlí na adrese svého trvalého pobytu. Tento kárně obviněný uvedený důvod nelze označit než jako zcela smyšlený či lživý. Jak totiž bez všech pochybností plyne z procesního spisu, Jana Rotterová s orgány činnými v trestním řízení od počátku spolupracovala, například dobrovolně přišla a podala vysvětlení na policii, stejně tak přišla dobrovolně i k výslechu. Jana Rotterová si rovněž pravidelně a bez jakýchkoliv problém přebírala poštu v místě svého trvalého bydliště, kde si také převzala jak trestní příkaz, tak předvolání k hlavnímu líčení. Ostatně v místě svého trvalého bydliště byla Jana Rotterová také zatčena. Naopak ve spise se nenachází žádná indicie, z které by bylo možno dovozovat, že se Jana Rotterová zdržuje mimo místo svého trvalého bydliště, nebo že se dokonce skrývala, či stále skrývá, jak předpokládá zákon pro vzetí do vazby v případě bagatelní trestné činnosti. Konečně si lze jen stěží představit, že by se mohla zaměstnaná žena a matka pečujícího šestiletého syna skrývat před policií. Kárně obviněný dále odůvodnil závěr, že se Jana Rotterová skrývá tím, že, cituji, neuvedla adresu matky, konec citace. Z procesního spisu nijak neplyne, že by Jana Rotterová byla soudem dotazovaná na adresu své matky, a již vůbec ne, že by jí tato adresa nebyla známa. Ostatně Jana Rotterová se svými rodiči v době vzetí do vazby bydlela na stejné adrese. Navíc především není ani zřejmé, a to především není ani zřejmé, jak neuvedení adresy matky vůbec odůvodňuje závěr, že se Jana Rotterová skrývá. Ani tento důvod tak neobstojí a nelze než ho označit za pouhou záminku pro vzetí do vazby. Konečně závěr, že se Jana Rotterová skrývá, nelze dovodit ani ze skutečnosti, že, cituji rovněž s odůvodnění, chodí do zaměstnání, jehož adresu však nezná. Konec citace. A to za situace, kdy neznalost adresy zaměstnavatele lze mnohem spíše považovat za obvyklou, zvláště pak u těch zaměstnanců, kteří vykonávají práci mimo sídlo zaměstnavatele, jak tomu bylo v případě Jany Rotterové. Lze tedy shrnout, všechny skutečnosti, kterými kárně obviněný odůvodnil závěr o tom, že se Jana Rotterová skrývá, respektive skrývá, byly buď to smyšlené, tedy nepravdivé, nebo se jednalo o pouhé záminky. V každém případě z těchto uvozovkách, a to zdůrazňují, skutečnosti při elementárních znalostech trestního řádu nemohl být dovozován závěr, že se Jana Rotterová skrývá, respektive skrývá. Pro úplnost na tomto místě uvádím, že pro závěr o tom, že se Jana Rotterová skrývá, je z podstaty věci zcela irelevantní i skutečnost, že se Jana Rotterová jednání
pro něž byla stíhána, měla dopustit v době, kdy byla v podmínce za pokus lehkého ublížení na zdraví. Z popsaných skutečností je zjevné, že Jana Rotenová se nejen nikdy neskrývala, ale u ní neexistovala důvodná obava, že se bude skrývat. Jinak řečeno, vydání příkazu do zatčení na Janu Rotenovou nebo její vzetí do vazby by bylo předmětné věci nepřípustné a protiprávní i v případě, pokud by byla stíhána pro nebagatelní trestnou činnost. V návaznosti na poslední uvedené lze připomenout, že při zatýkání a vzetí do vazby Jany Rotenové nebyla splněna ani tři kritéria, formulovaná samotným kárně obviněným v souvislosti jeho předchozím kárným stíháním na jednání konaném 20.6.2013. Těmito třemi kritérií, podle kterých se dle tvrzení kárně obviněného v praxi posuzuje existence důvodné obavy, že se obviněný bude skrývat, jsou stále bydliště, práce a rodina. V předmětné věci však nebylo naplněno ani jedno z nich. Jana Rotenová se až do dne, kdy na ní byla uvalena nezákonná vazba, zdržovala v místě svého trvalého bydliště, až do toho dne pracovala jako auditorka a až do tohoto dne se také starala o svého šestiletého syna. Kárně obviněný ve skutečnosti úmyslně za použití účelového postupu a v rozporu se zcela jasnou právní úpravou a na základě smyšlených či dokonce nepravdivých skutečností zneužil institutu příkazu k zatčení a útěkové vazby ke zcela jiným účelům, než ke kterým jsou tyto instituty určeny, totiž aby zajistil přítomnost Jany Rotenové při hlavním líčení a tím urychlil a zjednodušil průběh trestního řízení, a současně se vyhnul nutnosti opakovaného nařizování hlavního líčení a předvolávání svědků. Jinak řečeno, kárně obviněný flagrantně, úmyslně a opakovaně porušil trestní řád jak v konkrétních ustanoveních, tak v principu zdrženlivosti, zásady in dubio pro reo a svůj úmysl urychlit a zjednodušit trestní řízení povýšil nad zákon, přičemž postupoval bez jakýchkoliv ohledů k následku svého protiprávního jednání. Uvedené závěry jsou zřejmé z opatření kárně obviněného ze dne 15.12.2010, který byl přibral znalec oboru zdravotnictví a v něm účelově položených otázek. Cituji. Byla by obžalovaná schopna podrobit se zajišťovacím úkolům trestního řízení, jako je zatčení nebo vazba? Stejně tak dokládá zneužití institutu příkazu k zatčení a útěkové vazby i vlastní odůvodnění příkazu k zatčení, kde uvádí, cituji, ve věci bylo nařízeno hlavní líčení, k němuž se obviněná nedostavila s poukazem na to, že je nemocná. Ze znaleckého posudku však plyne, že jí nic nebránilo, aby se hlavního líčení zúčastnila. To soud totiž musí hodnotit jako úmyslné maření jednání. Konec citace. V předeslaném směru je to pak i usnesení o vzetí do vazby, které jasně dokládá zneužití institutu příkazu k zatčení a útěkové vazby s cílem usnadnit si a urychlit rozhodnutí. Cituji, tedy se bezdůvodně nedostavila, což mělo za následek zmaření hlavního líčení a je podle mého plného přesvědčení zcela na místě obžalovanou vzít do vazby, samozřejmě je na dobu nezbytně nutnou, předběžně maximálně do vynesení rozsudku, aby trestní řízení mohlo být úspěšně a bez průtahu provedeno, věc řádně projednána v hlavním líčení, které bude rovněž bez prodlení po vzetí do vazby obžalované nařízeno
aby tak bylo učiněno zadost podmínka spravedlivého procesu a konec konců i šetřena práva ostatních účastníků řízení, kteří byli vystaveni důsledkům bezdůvodného nedostavení se obžalované k soudu. Kdy přirozené dle přirozeného nazírání právě smyslu zdravého rozumu, je zjevné, že není důvod, aby toto řízení uméně závažných trestných činů následkem obstrukce trvalo déle než řízení vedené u zdejšího soudu o zvlášť závažných trestných činech. Lze tedy uzavřít, že kárně obviněný jako zkušený trestní soudce musel vědět a věděl, že v posuzované věci nejsou dány zákonné podmínky pro vydání příkazu k zatčení a již vůbec ne podmínky útěkové vazby, především pak podmínka, že se Jana Rotterová skrývá, respektive skrývala. Pokud Kálin obviněný dospěl k závěru, že Jana Rotterová úmyslně zmařila hlavní líčení, měl aplikovat instituty upravující pořádková opatření. To je postupovat podle paragrafu 66 trestního řádu, případně postupovat v souladu s paragrafem 90 trestního řádu a Janu Rotterovou nechat předvést. Rovněž uzavírám, že Kálin obvinění využil, respektive zneužil příkazu zatčení a útěkové vazby jako trestním řádem nepředvídaných prostředků k urychlení průběhu trestního řízení, a to přesto, že mu muselo být známo, že tyto prostředky zasahují do nejvyšší chráněné hodnoty, té svobody člověka, a že proti ním není přípustný opravný prostředek, respektive, že opravný prostředek proti němu nemá odkladný účinek. Takové jednání je v právním státě stojícím na principu zákazu libovůle a zásadě, že státní moc lze uplatňovat jen na základě a v mezích zákona, nepřípustné. V souvislosti se zásadou, dle které lze státní moc vykonávat jen na základě a v mezích zákona, připomínám, že vazba podle paragrafu 67 písmeno A trestního řádu je vazbou útěkovou a nikoli vazbou urychlovací či mařící, respektive, že zákon žádnou urychlovací ani mařící vazbu nezná. Ve stejné souvislosti lze připomenout i to, že výkon funkce soudce je služba, což jinými slovy znamená, že účastník každého řízení musí být jeho subjektem a nikoli objektem a že i činnosti soudu represivní povahy neznamenají panství nad jednotlivcem. Stejně tak je třeba mít na paměti zásadu zdrženlivosti, princip presumpce neviny a dále, že znamenají příkaz k zatčení a uvalení vazby průlom do výše chráněné hodnoty, to je svobody člověka, je nutno jak institut příkazu k zatčení, tak i vazby vykládat přísně restriktivně. Důležité také je si uvědomit, že právo na spravedlivý proces podle článku 6 Úmluvy o ochraně lidských práv a svobod, respektive právo na fair trial, má několik aspektů. Přitom právo na spravedlnost v přiměřené době, tedy rychlost řízení, je jen jedním z nich. Odůvodňovat nezákonný postup kárně obviněného pak nelze ani základním právem Jany Rotterové, aby věc byla projednána v jejich přítomnosti. Právní stát totiž stojí na principu primátu občana nad státem a principu vlády zákona, rule of law, což jinými slovy znamená, že akceptovat státní donucení k výkonu základního práva cestou porušení zákona staví princip právního státu na hlavu. Stručně řečeno, pokud kárně obviněný jednak na základě účelového postupu, ale dále na základě smyšlených skutečností a záminek a v rozporu se zcela nespornou právní úpravou vydá na Janu Rotterovou příkaz zatčení,
a následně rozhodl o jejím vzetí do vazby, v důsledku čehož byla Jana Rotherová 13 dnů protiprávně omezena na svobodě, rozhodl nejen v rozporu se zákonem, ale jeho jednání navíc vykazuje znaky libovůle, čímž se dostává do rozporu i s ústavou a v neposlední řadě i do rozporu s Listinou základních práv a svobod a dál Úmluvou o ochraně základních práv a svobod. Zvážili se následky jeho jednání pro rodinný život Jany Rotherové a jejího syna, v důsledku čehož ohrozil svým jednáním důvěru nestranné, odborné a spravedlivé rozhodování soudu. Současně zdůrazňuji, že skutková podstata kárného provinění podle paragrafu 67 odstavec 1. zákona číslo 6/2002 sbírky o soudech a soudcích stavěna po potencionalitě, tedy že k jejímu naplnění postačuje již jen ohrožení důvěry, nestranné, odborné a spravedlivé rozhodování. Vzhledem k závažnosti popsaného jednání a s ním spojeným následkům omezení svobody mladé nevinné ženy a matky pečujícího 6letého syna po dobu 13 dnů a důsledkům této vazby na její rodinný život a dále vzhledem k tomu, že se zcela zjevně nejedná o otázku výkladu zákona, ale o zneužití příkazu k zatčení, respektive útěkové vazby způsobem, který hraničí se skutkovou podstatou trestného činu zneužití pravomocí úřední osoby dle paragrafu 329 trestního zákona a konečně i s ohledem na skutečnost, že kárně obviněný zneužil nejen svého postavení soudce, ale i zázemí dalších orgánů činných v trestním řízení, jež má jako soudce k dispozici, navrhuji, aby kárně obviněnému bylo uloženo kárné opatření podle paragrafu 88 odstavec 1. písmeno D zákona číslo 6/2002 sbírky o soudech a soudcích, to je odvolání z funkce. Navržené kárné opatření považují za adekvátní, zvážili se, že pokud by Jana Rotherová byla zbavena své svobody po dobu 13 dnů úmyslným protiprávním jednáním ze strany kohokoliv jiného než soudce, aktualizovalo by takové jednání trestní stíhání pro zvlášť závažný zločin zbavení osobní svobody dle paragrafu 170 odstavec 2. písmeno C trestního zákona, za který trestní zákon předpokládá trest odnětí svobody na 5 až 12 let. Děkuji. Než dostanete slovo, tak pověření právě obviněného konstatuji, že jste byl poučen písemně již 25.6.2013 dle paragrafu 12 odstavec 1 zákona 7/2002 sbírky o vašem právu na obhajobu. Přiměřeně vás také poučuji podle trestního řádu dle ustanovení paragrafu 33.1. Máte právo vyjádřit ke všem skutečnostem, které jsou vám kladné za vinu, ke všem důkazům, nejste povinni vypovídat, můžete podávat návrhy, důkazy a vyjadřovat se ke všemu, co tady v podstatě zaznělo a zazní. Poučení jste rozuměl. Ano, ale se rozuměl. A dotaz, zda budete vypovídat. Ano. Děkuji. Takže teď máte slovo z hlediska reakce na přednesený kárný návrh. První naše poznámka se neváže k paní navrhovatelce jejímu návrhu, ale ke kárnému senátu. V této kárné věci byla velice stížena možnost naší obhajoby, neboť jsme si v návaznosti zejména na repliku, která následovala našemu písemnému vyjádření, uvědomili, že paní navrhovatelka se zůstává na svém nepochopitelném chybném postoji k rozhodovací činnosti kárně obviněného soudce. S tím, že je pro nás velký problém vzájemné komunikace s ohledem na naše pracovní vytížení a další aktivity, ale také jsme vycházeli z toho, že jsem vám, pane předsedo, 15. srpna poslal sdělení, že kárné řízení proběhne před vaším soudem
28. nebo 29. listopadu. Dodnes jsme neměli k dispozici ani jeden ze tří spisů, které považujeme za zcela stěžejního významu pro naši obhajobu. V návaznosti na to nechávám na vůli svého mandanta, aby rozhodl, zda bude žádat o odročení dnešního ústního jednání, protože pro něho se opět jedná o okolnost zcela zásadního významu. Na rozdíl od toho, co uvedla opakovaně ve své replice paní navrhovatelka, doktora Lásna není lhář, ale pokud se nacházejí určité ojedinělé chyby v našich písemných podání, tak se jedná o nepřesnosti toho, že vycházet ze své paměti, to naše první vyjádření jsme vlastně sestavovali na dálku na základě mailové pošty, kdy já neměl k dispozici reálie a on pouze to, co si pamatoval. Sama paní navrhovatelka tím, že si vyžádala spis a potom ho měl k dispozici kárný senát, tak vlastně žádný z těch tří spisů jsme neměli nikdy k dispozici a tím je vážným způsobem omezena možnost naší obhajoby. Dále, a teď už adresuji vyjádření k samotnému návrhu. Osobně jsem předpokládal, že paní navrhovatelka poté, co neuspěla v podstatě s obdobně formulovanými argumenty v první kárné věci, že se omluví mému mandantovi za to, jakým způsobem ohrozila jeho profesní postavení, jakým způsobem to zasáhlo do jeho osobního života, kdy pouze velice správné rozhodnutí tohoto kárného senátu zamezilo takřka jeho další kriminalizaci. A ona pokračuje v obdobném postupu v další kárné věci, ve které na základě podobné argumentace, byť poněkud odlišně formulované, doplňované, nezohledňuje skutečný obsah trestních spisů a zcela selektivním výběrem skutečností a částí trestního spisu potom formuluje útok na mého klienta. Nakonec se nám podařilo za pomoci ISASu sestavit střípky těch tří spisů, takže jenom velice stručně. V první části byl atakován můj klient za to, že lže o tom, že kárně obviněná byla odsouzena za pokus těžkého újmy na zdraví. Ona byla obžalována za pokus těžké újmy na zdraví v prvním stupni odsouzená a teprve v odvolacím řízení došlo ke změně kvalifikace. Paní navrhovatelka použila pojem mladá nevinná žena. Doufám, že ne, záměrně zamlčela ty okolnosti úmyslného ublížení na zdraví ve stádiu pokusu, kdy ona po zcela banální dopravní nehodě atakovala druhého řidiče tím, že měla znajížděla motorovým vozidlem. V druhém kole, poté, co jí byl uložen zákaz činnosti spočívající v řízení motorových vozidel, tento nerespektovala, byla zadržena policií a byla osouzena za trestný čin maření výkonu úředního rozhodnutí. A teprve zde se objevuje ta třetí věc, kterou soudil pod spisovou značkou 1.137.2010 můj klient, s tím, že doufám zase, že ne záměrně, nezdělila kárně obviněná soudkyně, kárná navrhovatelka, promiňte, tu informaci, že možná primární motivací obviněné Rotherové neúčastnice hlavního líčení byla zcela zásadní a konkrétní hrozba, že by k jejímu pravomocnému odsouzení v této věci mohlo dojít v souvislosti a důsledku toho mohlo dojít k rozhodnutí o tom, že se opakovaně neosvědčí ve zkušební době podmíněné odsouzení a dříve uložené podmíněné tresty bude nuceno vykonat. Jedno ze zásadních hledisek, které je povinen soudce vnímat při rozhodování o vazbě, je také osobnost a i trestní minulost toho obviněného a v návaznosti na to samozřejmě také ty hrozby, které mu hrozí. To znamená,
v této věci uložení trestu, ale zejména to, že se neosvědčí ve zkušební době dvou podmíněných odsouzení a bude to pro něho znamenat takřka s jistotou nepodmíněný trest, protože ona už vůči obviněné jednou bylo postupováno zcela výjimečně v tom, že jí bylo umožněno, aby nevykonala trest a byla jí podmíněné odsouzení, ta zkušební byla prodloužena, myslím, že o 2 roky. Každopádně to, co je vyčítáno mému klientovi při kladení dotazů znalce, opět jeden dotaz zůstal opomenut paní navrhovatelkou. A to je dotaz měřící k tomu, zda je schopna se, byla schopna se účastnit hlavního líčení. To znamená, zda její zde aktuální zdravotní stav znemožňoval účast u hlavního líčení. A pokud se dotazuje na to, zda je schopna také se účastnit zajišťovacích úkonů směřujících k vazbě, tak to není zavádějící otázka, nemorální, nesprávná, ale je to naprosto standardní otázka směřující k tomu, zda u ní vůbec přichází k úvahu zadržení, po případě výkon vazby. A dá se říci, takřka kultovní znalec v oboru soudního lékařství na území hlavního města Prahy, zpracovatel celé řady ústavních posudků, jednoznačně sdělil, že byla schopna té účasti. A další, co tady také nezaznělo, a to teda mě už ale skoro děsí, je role doktora Choděry v této věci. To byl ten, který v průběhu prvního kárného řízení zneužil možnosti posílit postavení své klientky v řízení odškodňovacím a také minimalizovat své selhání v tomto trestním řízení. Tam tehdy předcházelo přece bezprostředně předcházela celá situace jeho omluva, že se nemůže zúčastnit hlavního líčení, která byla z pochopitelných důvodů odmítnuta, a na to reaguje obviněná posláním lékařské zprávy, které my soudci dostáváme 10x do roka se stejným obsahem. Má rýmu kašel, nemůže se zúčastnit hlavního líčení. Celá řada soudů už, a tady je to nestandardní, ale celá řada soudů předem při předvolání nebo vyrozumění účasti obviněných a svědků jim rovnou píše, potvrzení o pracovní neschopnosti není žádnou omluvou neúčasti v hlavním líčení. Omlouvá ji pouze to, pokud zdravotní stav neumožňuje realizaci vlastní obhajoby v potřebném měřítku. A vzpomínám si na důvodovou zprávu ke změně trestního zákoníku, která umožňovala ta důvodová změna stíhat lékaře za nepravdivé lékařské zprávy. To byly právě masové omluvy školáků, masové omluvy osob, které se neúčastnili hlavního líčení a omlouvali se takto nepravdivými informacemi. Proto také jsme navázali spolupráci se zdravotními pojišťovnami. A to vše považuje pro mě z nepochopitelných důvodů tento odpovědný postup kárně obviněného soudce v podstatě kriminalizuje a označuje ho za trestný čin. Celý obsah návrhu svědčí o tom, že není kompetentní s ohledem na neznalost trestního řádu. Protože pokud poněkud z mého pohledu nevhodně kárně obviněný soudce použije výraz maření, tak maření je důsledek skrývání. Existuje celá řada soudních rozhodnutí, že naplnění znaku skrývání u vazby podle paragrafu 67 písmeno A je naplněna i tehdy, když obviněný se sice zdržuje ve svém bydlišti, ale nezúčastňuje se a opakovaně se omlouvá hlavních líčení tím, že prostě se různým způsobem vyhýbá. Ku příkladu také za pomoci nepravdivých a nebo naprosto tam nerelevantních lékařských zpráv. I to je skrývání. Například, když neotevře hlídce pořádkové policie, to je pořád skrývání. A
můžeme pokračovat dál, našli bychom další argument. Pokud je o moje osobní stanovisko, v tomto případě ani podle mého stanoviska nebylo rozhodnutí o vazbě zcela na místě, preferuji vždy pořádková opatření, ale právě ta kumulace znaků naznačujících jistotu toho, že obviněná se vyhýbá tomuto trestnímu řízení nejen ve vztahu k němu, ale ve spojitosti k tomu, aby vlastně odvrátila to největší nebezpečí v těch navazujících věcech, odůvodňovala aktuálně z pohledu mého klienta zcela správně, nebo zcela správně v jeho pohledu, zcela správně rozhodnutí o vydání příkazu, po případě i rozhodnutí o vzetí do vazby. A znovu opakuji, naprosto nestandardní postup, kdy na omluvu obhájce okamžitě navazuje lékařská zpráva, která ve skutečnosti již sama ve svém obsahu naznačovala zcela konkrétní podezření, že vlastně jde o koordinované jednání obhájce a obžalované. Tyto případy se nám stávají zejména i u té bagatelní trestné činnosti, pokud je tam zvolený obhájce, velice často. A vedle toho osobnost obžalované, kterou v žádném případě nelze označit jako mladou nevinnou ženu, protože ona v té době se nacházela ve dvou zkušebních dobách podmíněného odsouzení s nestandardním vztahem k ostatním lidem, které se projevilo najížděním do účastníka dopravní nehody, proto úmyslné ublížení na zdraví ze stáhlého pokusu a ve druhém případě nerespektování rozhodnutí soudu o uložení trestu zákazu činnosti. Takže toto vše nezaznělo a mělo by to tady zaznít, protože má to naprosto přesnou a přímo relevanci k rozhodnutí o vazbě. A už vůbec, vzhledem k tomu, že se budeme domát zprošťujícího rozhodnutí, nechápu naprosto ojedinělý návrh na uložení absolutní sankce, který nenachází oporu vůbec ve spisovém materiálu a považuji ho za projev zlovůle navrhovatelky vůčenému klientu. A to právě proto, že nepochybně, jakkoliv toho lituji, se soudci okresních krajských soudů podle mých zkušeností dopouštějí i závažnějších nestandardních jednání. A pokud jsem měl možnost i včera procházet judikaturu tohoto soudu, kde jsou vlastně naštěstí vyvěšena anonymizovaná rozhodnutí v té komplexní podobě, tak navrhovatelka nestoupila do žádné jiné kárné věci, kde k tomu měla prostor. A jakkoliv jsme se minule neshodli zcela s odůvodněním tohoto rozhodnutí, tak znovu připomínám to, že napravovat chyby ve standardním trestním řízení se mají napravovat ve standardním trestním řízení rozhodnutím o opravném prostředku, což se tady stalo. Akceptujeme rozhodnutí Městského soudu v Praze, který zrušil to vazební rozhodnutí, ale tak, jak jsme už vyjádřili v obsahu písemného vyjádření, vzhledem k tomu, že argumentace, kterou tam ku příkladu k výkladu paragrafu 202 trestního řádu použila doktorka Vračová, podporuje judikatuře i publikovaným článkům a třeba trestně právní reví, protože pokud ona argumentovala ku příkladu tím, že neúčast obžalované nebrání konání hlavního líčení, tak zapomněla na jednu významnou část té věty, která vymezuje tu neúčast, aby to nebylo v podstatě v rozporu s výkonem jejich práv, ale zejména pro kvalitní dokazování a výsledky toho řízení. A vzpomeňme si, že v této trestní věci stálo její tvrzení proti tvrzením dalších, a zde bylo na místě tak, jak i později proběhlo, tak byly ty výpovědi navzájem konfrontovány a byla zde respektována zásada ústnosti a bezprostřednosti, kterou vlastně doktorka Vračová v tom chybném rozhodnutí, z hlediska odůvodnění, ne výroku, to s tím nepolemizuji, vlastně odůvodňovala, proč vlastně nebylo vůbec nutné, aby se zúčastnila obžalovaná do toho hlavního líčení. A dále chci také upozornit kárný senát na to, že zde máme pravomocné rozhodnutí Městského soudu v Praze,
který rozhodl o tom, že není doktor Lázna vyloučen v této věci. Karna navrhovatelka samozřejmě se snaží význam takového rozhodnutí zpochybnit, ale je tam významná věta, že jeho případné pochybení v rozhodnutí o vazbě není v žádném případě tak závažné pochyby, tak závažného významu, aby odůvodňovala jeho vyloučení ve věci. Ovšem, to samozřejmě, vzhledem k tomu, co dnes tvrdí navrhovatelka, by nebylo. A musel by být vyloučen v té trestní věci, protože kárna navrhovatelka mu podsouvá svým návrhem takové vlastnosti, jako je v podstatě v úvozovkách pomsta, zlovůle, svévůle a podobně. A to v žádném případě se by v tom z této trestní věci nestalo. Takže to by snad bylo na úvod toho vyjádření obhajoby k neustále modifikovanému, upřesňovanému návrhu, který zde zazněl. Děkuji. Já jenom zareaguji na tu první část, kterou jste hovořil hodně práva na obhajobu, jenom konstatuji ze spisu, že zaprvé poté, co dopodal právní návrh, dostali jste ho k vyjádření. To vyjádření bylo zasláno navrhovatelce k replice a tu repliku jsme vám opět zaslali k tomu, aby skutečně všechno, co zaznělo, jsme měli zpětně k dispozici. Já konstatuji ze spisu, že repliku navrhovatelky jste obdrželi 19. srpna 2013 a v tom přípise, který jsem autorizoval, je uvedeno, že zároveň vás informuje, že předpokládaný termín ústního jednání v této věci bude nařízen v termínu 28-29 listopad 2013, to je pravda. Nicméně hned přípisem z 27.8., který jste obdrželi 3.9., čili měsíc před dnešním datem, jste dostali tedy vyrozumění o konání ústního jednání na dnešní den, čili myslím si, že ten termín nebo ten předstih jednoho měsíce je velmi komfortně to diskutování zákonu. Pane obhájce. A samozřejmě, pokud jste měli za to, že nemáte v dispozici spisy, tak samozřejmě nic nebránilo přijet sem a nahlédnout těchto spisů byly k dispozici a navrhovatelka toho samozřejmě využila. Jo, tak jenom na upřesnění té... Ani navrhovatelka to má asi 150 metrů, když na to přijde, nebo sem dojede autem. Můj mandant měl 2 nebo 3 týdny dovolené a vycházeli jsme z toho termínu konec listopadu. Museli jsme si například dnes změnit program, já jsem měl být po ulici dál přednášet. Naštěstí kolega z nejvyššího soudu mě zastoupil. Takže tady já každopádně respektuji to, že jste udělali všechno pro to, aby to bylo řízení standardní, ale přesto nechávám na svém klientu, ať řekne své stanovisko, zda chce, aby to pokračovalo dál, nebo navrhneme odročení a budeme požadovat studijní spis. Ale jsem si vědom toho, jak těžko skládáte tento senát, je mi to... Ne, musím vás, zájme těchto diskusí, co jste to není diskuse, tohle, jenom vám říkám... Já jenom mluvím, čili samozřejmě vaše právo je navrhnout to určení jednání, já jsem vás pouze informoval o tom, že ten čas na přípravu jednání jste pevně věděli, termín byl 1 měsíc, s tím, že ještě čekuju, samozřejmě jste měli všechny informace a vyjádření navrhovatelky, včetně jako. Takže respektujeme vaše stanovisko a nebudeme navrhovat odročení s ním. Takže přistoupíme, chcete reakci z této fáze nebo po seznámení? Pokusím se úplně stručně. Pokud jde o zpochybňování, že šlo o nevinnou ženu, tak připomínám, že paní Roterová nebílé věci jedna T52/2006 sproštěna, pravomocně sproštěna. Pokud jde o zpochybňování této ženy v kontextu předcházejícího řízení, tak je to řízení, kde byla skutečně odsouzena pro pokus ublížení na zdraví. A dost dobře z mého úhlu pohledu a zejména trestního práva není myslitelné vycházet nebo popírat princip prezumpce neviny. A platí pořád právo na individuální posouzení věci. Prostě jenom proto, že někdo byl v minulosti odsouzen,
tak já nemohu v následujícím trestném řízení, které podléhá prezumpci neviny, k němu přistupovat jako člověku, který nepožívá této výhody trestním řádem upravené, to je vývoj prezumpce neviny. Takže mě to propojování se na ta předcházející řízení je propojování, které z pohledu principu prezumpce neviny nemá v tomto řízení své opodstatnění. Pokud jde o námitky týkající se znaleckého posudku, tak to nebyl ani znalecký posudek, o to vůbec nejde, ale pokud jde o moji práci tady s tímto pracovně znaleckým posudkem, tak chci zdůraznit, že ať už v tom znaleckém posudku bylo cokoliv, tak to v žádném případě prostě neopodstatňovalo ty kroky směřující uvalení vazby za 2,5 měsíce poté, v rozporu se stavem, ke kterému znalecký posudek ten zdravotní stav paní Rotterové posuzoval. No a ještě poslední námitku, to je ta námitka, kterou se snažíte zpochybnit moje chápání a moji interpretaci splnění vazebních důvodů, tak především bych chtěla zdůraznit, že v tomto případě v zásadě jde především o to, že místo institutu vazby, který vůbec neměl být aktivován, měla být aktivována ustanovení o pořádkových opatření. Takže základní problém je v tom, že místo toho, aby se postupovalo podle ustanovení paragrafu 66 trestního řádu, tedy místo toho, aby se použila ustanovení, která zákonodárce v této souvislosti, když se někdo nedostaví k hlavnímu jednání, tak aby bylo postupováno v režimu těchto ustanovení a nikoliv, aby se použil institut sloužící ke zcela jinému účelu. To je dokonce institutu vazby, institutu omezující svobodu. Tak děkuji. Tady je znalecký posudek. Byl to znalecký posudek, kterým byl zkoumán zdravotní stav. To mě právě překvapuje, paní navrhovatelko, že to nevíte. Další. Opakuju, paragraf 42 písmeno P trestního zákoníku přitěžující okolnosti patří recidiva. Presumpce, nevím, proč o ní hovoříte. Tady zajišťovací opatření přece nemají vztah k otázce presumpce neviny. Zajišťovací opatření se týkají toho, zda je nutno zajistit ku příkladu tě rozhodnutím o vzetí do vazby průběh trestního řízení. A v té době byla obžalovaná Rotterová stíhána pro majetkový přečin. Tady ta vaše argumentace v tomto případě se míjí změní trestního zákoníku, ale doufám, že to registruje kárný server. Takže přistoupíme, paní Toko, teďka skutečně přistoupíme k rekapitulaci spisu, protože i věci a argumenty, které uvádíte, se týkají určité interpretace toho, co vlastně to budeme provádět. Takže já budu postupovat v podstatě chronologicky, čili nejprve budu citovat některé listiny z trestního spisu 1.52.2006. Opět vás požádám, abyste velmi bedlivě vnímali, co cituji, které dotazy provádíme, a pak samozřejmě dostanete prostor vyjádření, zda něco doplníme, nebo něco třeba budou mít, budete chtít, abych přečetl podrobně a tak dále. Takže z tohoto trestního spisu nejprve bych konstatoval obžalobu z 27. března 2006. Je to obžaloba, která se týká paní Jany Rotterové, a ta obžaloba popisuje, tvrdí, že se dopustila jednání o společnost nebezpečného, které bezprostředně směřovalo úmyslným způsobem těžkovými na zdraví jinému úmyslu trestný čin spáchat, přičemž jeho dokonání nedošlo. Následně bych vybral z tohoto spisu protokol o hlavním líčení,
z 3. května 2006. Z něj bude tedy patrno, že obžalovaná Jana Roterová i její tehdejší obhájkyně Vajkendi Vrchovská se tohoto hlavního líčení účastnili. Dále bych citoval rozsudek Obvodního soudu pro Prahu 10. Jemuž předsedal přítomný doktor Lázna. Je to rozsudek, který je z 3. května 2006. A v tomto rozsudku je konstatováno, že Roterová je vinná tím skutkem, který tady byl už v podstatě volně popsán, cituji přesně, že dne 1. 11. 2004 jako řidička osobně motorového vozidla vjela do protisměru, kde u sloupu veřejné osvětlení měla slovní rozepře s poškozenou, která zde venčila psa, najela hodaným vozidlem do poškozené, která oskočila, až obviněna na ní najela podruhé intenzivněji, v důsledku čeho poškozená upadla na zem a tímto svým jednáním způsobila poškozené pomoždění lehkého stupně tkání na přední koše části obou verců, čím spáchala trestný čin ublížení a zdraví podle paragrafu 222 odstavec 1 trestního zákona nedokonaný jako pokus a byla osouzena k trestu odnětí svobody v trvání 2 let, podmíněně odložený na zkušební dobu v trvání 4 let. Současně byl uložen trest základu činnosti spočívající základu řízení motorových vozidel všeho druhu na 4 roky. Dále bych ze spisu konstatoval, že Městský soud v Praze v této věci nařídil hlavní líčení na 18.7.2006. Judr Choděra, který tedy v té době už Janu Roterovou zastupoval, obhajoval, tak požádal o odročení, neboť paní Roterová se zdravotní důvodů nemůže jednat účastnit, ale trvá na tom, aby veřejné zasedání bylo konáno přítomnosti. K tomu je připojeno potvrzení o pracovní neschopnosti. Městský soud v Praze tomuto žádosti vyhověl a konalo se veřejné zasedání dne 20. srpna 2006. Obžalovaná Roterová i obhájce doktor Choděra tomuto jednání byli přítomní. Na tomto jednání bylo vyhlášeno rozhodnutí, tedy rozsudek, kterým byl napadený rozsudek zrušen v celém rozsahu a znovu bylo rozhodnuto tak, že ten skutek je popsán identicky, že tedy obžalována spáchala pokus trestného činu ublížení na zdraví a byla odsouzena k trestu odnětí svobody v trvání 6 měsíců s odkladem na zkušební dobu v trvání 2 let a ten trest spočívající zákaz řízení motorových vozidel všeho druhu byl stanoven na 3 roky. Následně z tohoto trestního spisu vybírám trestní příkaz, který vydal Obvodní soud pro Prahu 2, datovaný 20. prosinci 2007. A ten trestní příkaz se týká toho, že Jana Roterová dne 1. 12. 2007 ve 23.05 hodin v Praze řídila automobil, kde byla vystavena hlídku policie a řídila za situaci, kdy si byla vědoma, že byl rozsudkem, dříve citovaným, pravomocným uložen mimo jiné i tedy základ činnosti spočívající základ uživení všech motorových vozidel na dobu 3 let. Z tohoto trestního spisu dále bych konstatoval, že se konalo tedy následně veřejné zasedání 1. října 2008, kde se ho zúčastnila jak Jana Roterová, tak obhájce doktor Choděra. A bylo tedy 1. října 2008 obvodním soudem pro Prahu 10 rozhodnuto, a to tak, že se Jana Roterová neusvědčila ve zkušení době podmíněného odsouzení, rozsudka městského soudu a tak dále, a trest odnětí soudu, který má 6 měsíců vykoná. A následně toto rozhodnutí bylo zrušeno, rozhodnutí usnesení městského soudu v Praze ze dne 27. listopadu 2008, s tím, že bylo znovu rozhodnuto tak, že se ponechalo platnosti podmíněné odsouzení na Jana Roterové a zkušební doba se prodlužuje o 2 roky.
To si myslím, že jsou ty nejpodstatnější zkušenosti, které plynou z trestního spisu 1T52/2006. No a teď tedy přistoupím k rekapitulaci spisu vedeného úvodního soudu pod Prahu 10 podpisovou značkou 1T137/2010. A z toho spisu vnímám k tomu skutku, který byl označen v právě návrhu. Došlo k nařízení hlavního líčení a od Jany Oterové přišla omluva, že k důvodu nemoci se nemůže dostavit a zasílá dopad do pracovní neschopnosti a je tady rozhodnutí o dočasné pracovní neschopnosti vystavené lékařem Nudr Jiřím Truhlářem, praktickým a sportovním lékařem v České Lípě. Toto rozhodnutí je vystaveno od 14. prosince 2010 s tím, že pracovní neschopnost trvá od 12. prosince 2010. Následně je ve spise obsažen protokol hlavní líčení z 15. prosince 2010. Protokol hlavní líčení konaného před úvodním soudem pro Prahu 10, kde je tedy z tohoto protokolu plyne, že obžalovaná Jana Roterová se nedostavila a přítomen byl Jiří Jaroslav Novotný, což byl substitučný advokát za nepřítomného doktora Jindřicha Chodilu. Přítomno bylo celkem 7 svědků a poškozená a zmocněnec. Dále ze spisu plyne, že 15. prosince 2010 kárně obviněný doktor Lázna, přibral znalce do bodu zdravotnictví, znalcem byl tedy Mudr Jiří Hladík a byly mu položeny 4 otázky. Za prvé, zda je obžalovaná trpí poruchu zdraví, v případě jakou, jaká je její pozdravení a tak dále. Za druhé, zda jí tato porucha činí neschopnou podobit se trestnímu řízení, a to konkrétně dne 15.12.2010, případně za jakými omezeními, s přihlédnutím pravidlu, že pracovní neschopnost ještě neznamená neschopnou dostavit se k soudu. Za třetí, zda je obžalovaná schopna podrobit se zajišťovacím úkonu trestního řízení, válce začení vazba, pokud by bylo zjištěno, že se trestnímu stíhání vyhýbá, případně s jakými omezeními, a konečně za čtvrté, další skutečnosti významné pro věc dle uvážení znalce. V součástí spisu je dále tedy znalecký posudek, zpracovaný znalcem Nudrem Hladíkem, je datovaný 10.1.2011. A z toho posudku vybírám odpovědi první otázce. Není uvedeno žádné chronické onemocnění či chorobní stav, který by ani kterého omezoval běžný způsob života. Jmenovaná kluby uvedených let, kdy dál by měla jen běžná dělá onemocnění dýchací let cestami. Na druhou otázku odpověď. Obžalovaná Oterová 14.12.2010 navštívila praktického lékaře, kde je uvedeno již 2 dny zvýšený krevní tlak, kašel, rýma, závodce, kuřačka. Objektivně na plici pojedině bronchitické průřkové fenomény, akce srdeční pravidelná, dvě ozy srdeční ohraničené, hrdo lehce zarudlé, jadry povlekly, terapie, panadol dvakrát denně, klid, kopat sůl, pracovní neschopnost od 12.12. kontrola 17.12.2010. 17.12. kontrola subjektivním dala zlepšení, brala paralelně, ještě lehké vlastně krku objektivně, poslechový bez patologického nálezu, práce schopná, 20.12. doporučení nekouřit. Závěr znalce, zdravotní stav obžalovaný ji umožňoval podrobit se trestnímu řízení dne 15.12.2010, a to v případě, že by byla přiměřeně oblečená a nepropadla. Třetí odpověď na otázku. Zdravotní stav obžalované Roterové ji umožňuje podrobit se zajišťovacím úkonu trestního řízení, začení vazby a to bez jakýchkoliv omezení. Čtvrtá odpověď, znalec nemá žádná další důležitá sdělení.
Dále je ve spise obsažen příkaz k zatčení, podepsán kárně obviněným doktorem Ted Váznou z 18. ledna 2011, kde je jedna vymezen skutek, respektive skutky, pro které Jana Otterová byla kárně stíhaná a je uvedeno, že ve věci bylo nařízeno hlavní líčení, k němu se obviněna nedostavila s poukazem na to, že je nemocná. Ze znáckého posudku, který soud nechal vyhotovit, tak plyne, že jim nic nebránilo, aby se hlavního líčení zúčastnila. To soud tudíž musí hodnotit jako úmyslné maření jednání. Protože obvodní soud byl důvod na odběr do paragrafu 60. písmeno a trestního řádu, byl vydán příkaz zatčení. K tomu zatčení došlo 9. února 2011. Ve spise je obsažen protokol o výslechu Jany Rotterové. K tomuto výslechu došlo tedy před obvodním soudem pro právo 10.2.2011 a následně tedy bylo vyhlášeno usnesení, kterým Jana Rotterová byla vzata do vazby. Je to usnesení z 9.2.2011 a ten důvod vzetí do vazby je definován ustanovením paragrafu 68 odstavec 1 3 písmeno a trestního řádu. Důvod bude mít paragrafu 67 písmeno a trestního řádu, čili to na obvyklou vazbu. Z tohoto vazebního rozhodnutí bych vybral ve stručnosti aspoň odůvodnění, kde je tedy konstatováno, že bylo nařízeno na 15.12.2010 hlavní líčení. K němuž se obžalovaná nedostavila, zaslala potvrzení o pracovní schopnosti, je tam ale rekapitulován obsah příslušného znaleckého posudku a je tam uvedeno, že na základě toho posudku soud vyhodnotil tedy jako doklad o tom, že obžalovaná se daného dne soudu nedostavila s poukazem na pracovní neschopnost, ač jinak byla účastí hlavního líčení schopna, tedy nedostavila se bezdůvodně, což zakládá obavy z maření řízení. Zdravotní stav je tedy účast hlavního líčení neznemožňovala, leda s tím, že se měla dobře obléci, tedy jak je uvedeno, nelze takovou skutečnou vyhodnotit jinak než jako záměrné bezdůvodné nedostavení se k soudu. I dle známé zásady, že neschopnost pracovní ještě neznamená neschopnost dostavit se k soudu, což mělo za následek zmaření hlavního líčení, k němu se tam nedostavila řada svědků. Tuto skutečnost se hodnotí dál v kontextu ostatních významných skutečností, kdy s ohledem na povahu a závažnost projednávané věci, danou jako souběh uvedených trestných činů a pokračování, dále v kontextu i z věci vedenou dříve do vyššího soudu podpisovou značkou 1T50/2006, kdy byl udělovaný vzhledem podmínění trestových svobody a jeho zkušení doba byla prodloužená, dospěl po hodnocení i dle jiných obdobných případů v praxi vyššího soudu závěru, kde je v tomto souhrnu v skutečnosti zakladající podmínku uvedenou v paragrafu 72 trestního řádu, jakož i to, že v kontextu jiného odsouzení, které odsouzovala nutně a nutně je zcela dobře vědomá, jde z její strany o úmyslné maření jednání této projednávané věci, rovnající se výsledku skutečnosti uvedené v paragrafu 68.3 písmeno a trestního řádu, tedy že se záměrně vyhýbá trestnímu řízení, skrývá se, jakkoliv jinak formálně deklaruje, že by na adrese svého trvalého pobytu, chodí do zaměstnání, jak tam to však nezná, jakož ani například neuvedla adresu matky a však hlavní mluvčí se z celého důvodu nedostavila, jak víme jednoznačně z již uvedeného znaleckého posudku. Čili to jsou asi ty podstatné argumenty věnující s odůvodnění předmětného vazebního usnesení. Jak tady už také opakovaně zaznělo, toto usnesení, které jsem právě citoval, tak bylo zrušeno usnesení Městského soudu v Praze ze dne 25. února 2011. S ohledem na to, co tady zaznělo, si myslím, že je třeba citovat z tohoto usnesení část odůvodnění. Takže je zřejmé, že obžalovaná je trestně stíhaná pro tzv. Bagatelní trestnou činnost, pro kterou podle paragrafu 68.2 trestního řádu zásadně nelze vzít do podmíněného do vazby, vedle by byla splněna, která splněna podmínky paragrafu 68.3 trestního řádu.
Lze souhlasit s názorem Úředního soudu, že samotné potvrzení o pracovní neschopnosti nemusí vždy stačit soudu jako řádná omluva. V takovém případě, jak jejich soudní praxi běžné, však na obvodní soudu ošetřujícího lékaře ověřit, zda zdravotnictví obžalované umožňuje její účast u hlavního líčení či nikoli, aniž by za tím účelem musel hned na potvrzení přibírat soudním znalce. Podle názoru městského soudu obvodní soud při takto razantním postupu pominul fakt, že obžalované se jednalo první hlavní líčení a první omluvu z něj, navíc doloženo potvrzení o pracovní neschopnosti. Městský soud se v této věci ztotožnil s argumentací obžalované, že ačkoliv trpěla pouhým pozůstkám virovým onemocnění, které i podle závěru znaleckého posudku umožňovalo hlavní výčin se dostavit, pokud by se přiměřeně oblékla, obvodní soud ve svých závěrech opomněl zvážit, že hlavní výčin se nekonal v místě, když to obžalovala v Praze, vzdálené přibližně 100 km a že se jednalo v jiném období. Lze mi proto důvodně za to, že cesta obžalované skutečně na hromadnou dopravu v době akutního virového onemocnění mohla kubě nemoci obžalované přinejmenším zkomplikovat. Obvodní soud dále se v závěru uvazený důvod nedostatečně zvážil závěr znaleckého posudku, ze kterých vyplývá, že nemoc obžalované byla objektivně prokázána, byly přištěny ojedinělé kůžité fenomén na plíci, v lehce zavodla hrdlo, povedlý jazyk. Tento objektivní nález potvrzuje, že se obžalovaná nemoc nevymyslela jako záminku, jak se hlavnímu ničení vyhnout. Městský soud ze zhora uvedených důvodů nestotožnil s návrhem obvodního soudu, že obžalovaná se trestní řízení vyhýbala, skrývala se, neboť byla objektivně zjištěna její nemoc, která teď z důvodu vzdálenosti mezi jejím bydlištěm a místem konání hlavního líčení odůvodňovala její nepřítomnost u něj a obžalované. A pak tam je ta pasáž, která tady byla citována, o tom, že obžalovaná správně namítla, že svoji nepřítomnost hlavní výčin nezmařila, protože i kdyby obvodní soud ji obou nepřijal, byly splněny formální podmínky pro konání hlavního výčení k její nepřítomnosti paragraf 202 trestního řádu. Proto tedy městský soud uzavřel, že ten vazební důvod dán nebyl. Následně součástí spisu je i protokol o hlavním líčení před konaného před obvodním soudem pro Prahu 10 dne 4.3.2011. Přítomná jak Jana Roterová, tak tedy obhájce Jindr Oldřich Foděra. Tady myslím, že obsah tohoto protokolu do naše potřeby není nezbytné citovat. Podstatné je, že městský soud, a na to obhajoba upozorňovala, je tady obsaženo usnesení městského soudu v Praze ze dne 19.4.2011, kterým byla zamítnuta námitka podjatosti ze senátu doktoru Ondřej Vázlovi, kde je uvedeno, že stížnosti soudce plně stotožen s názorem soudu prvního stupně v tom, že skutečně, že samosoudce vydal rozhodnutí, které bylo později stížnostním senátem zrušeno, není okolnosti, které by zakládaly podjatost takového samosoudce, a to ani v případě, že by důvodem zrušení bylo hrubé porušení zákona, pokud takové hrubé porušení zákona nebylo soudcem úmyslně aplikováno s cílem žalobu poškodit. Nic takového věci prokázáno nebylo, naopak stížnostní soud musí konstatovat, že ve zrušujícím rozhodnutí, tedy toho soudu, není ani zmínka o tom, že by se jednalo o hrubé porušení zákona. Konstatuje se pouze nesprávné posouzení vazebních důvodů a z něho plynoucí přehnaně a hazardní postup. Samosoudce však jednal v rámci svých pravomocí a jeho pochybení spočívalo pouze v zhora konstatované nesprávné posouzení vazebních důvodů. Z obsahu spisu však není patrno nic, co by nasvědčovalo tomu, že samosoudce takto jednal s úmyslem poškodit obžalovanou, ani že by nebyl schopen do věci nesprávně rozhodnout. A potom tedy, že ze spisu vybral a považuji za podstatné rozsudek městského soudu v Praze, který je datován k 15. prosinci 2011. Ve výrokové části tohoto rozsudku se podle paragrafu 226 písmeno a trestního řádu Jana Roterová zprošťuje obžaloby pro předmětný skutek a poškozená se odkazuje se svým nárokem na náhradu škody na řízení ve věci občanskoprávních. Paní navrhovatelka citovala část tohoto odůvodnění nebo replikovala,
Já bych pro přesnost konstatoval tedy, že odvolací soud uvedl, že se ztotožňuje se závěrem nalezacího soudu s tím, že trestná činnost se zdá být prokázána výpovědi poškozené a slyšených svědků. Leč tyto se musí hodnotit i ve světle z hora uvedených okolností zjištěných o průběhu řízení o úpravě výchovy a výživy nezletilého Patrika Rotera, jakož i se značným časovým odstupem mezi spáchaním skutku a jeho oznámení. Vysvětlení poškozené v tomto směru opravdu nevyznívá příliš přesvědčivě, zejména s ohledem na předešlé trestní oznámení na obžalované. Zcela zásadně jsou však pro posouzení celé kauzy časové údaje jemné, z níž je patrno, že při podání návrhu na určení otcovství a úpravě skutku dítětem otec předchozí odsouzený matky nezmiňuje, považuje za způsobilou výchovy dítěte a až po souhlasném prohlášení obou rodičů před soudem v červnu 2010 dochází ke změně považování otce a ten obrací matku již nepovažuje za způsobilou výchově a vytýká její trestní minulost. S odstupem několika málo dnů před podáním tohoto návrhu je na okresní státní zastupitelství Praha 10 poškozeno podáno trestní oznámení proti trestnou činnost jako i pro údajně vybrané částky 10 000 Kč. Prostřednictvím platební karty, z čehož již byla udělována pravomocně zproštěna viny. Čili to je dle mého soudu to podstatné z obsahu toho druhého trestního spisu. No a teď bych ještě provedl důkaz některými listinami, které nám zaslali účastníci řízení. Takže tady, když budeme postupovat, tak. Je tady tedy obsažen přípis ředitel odboru odškodňování magistra Jakuba Severy, předsedkyně nejvyššího soudu doktorce Brožové z 10.5.2013, kde je konstatováno tedy, že bylo zasláno v kopii stanovisko odboru odškodňování, s tím, že se nejedná o zhruby ve smyslu správně zároveň, když pouze o postoj ministerstva a s tím, že při posuzování předmětné věci o odškodňování věci za spravedlnosti přihlédl zejména k nestandardním a velmi necitlivém uvalení vazby na matku nezletilého dítěte, která měla závažné důsledky v činnosti Jany Hotelové a jeho syna právě s ohledem na probíhající opatrovnický spor. Ve spise je také založen přípis magistra Michala Vítiska, předsedy odborního soudu pro právo 10, 3. dubna 2013, je to přípis adresovaný kárné navrhovatelce. V tomto přípisu je uváděno, je zcela nepochybné, že ze strany soudce došlo k vydání nezákonného rozhodnutí, je zcela mimo diskuzi, že rozhodnutím soudce je vlázně došlo k nezákonnému zásahu do jednoho z základních ústavně garantovaných práv jedince, tedy osobní svobody. Nemám však za to, že v jednání soudce lze zhledat naplnění skutkové podstaty kárného obvinění. A dále argumentováme tím, že opačně nazírání na daný problém by mohlo být závěr, že soudce je kárně odpovědný za každé rozhodnutí, které bylo pro nezákonné nařízení soudem zrušeno či změněno. Ve spise máme založen rovněž podnět doktora Oldřicha Choděry, tedy obhájce paní Jany Hotelové, a je to podnět adresovaný dne 6.3.2013 právě navrhovatelce, kde je zejména uvedeno, že z informací plynoucích z masmédií vyplynulo, že jste podala na soudce Ondřeje Láznu kárnou žalobu pro kárné obvinění, zkušeli se dneska na vydání příklad dačení pana Jiřího Fialy. A musím konstatovat, že obdobného nejzávažnějšího pochybení se dopustil soudce doktor Lázna i ve výše uvedeném trestním řízení proti Janě Hotelové. A pak je tedy podrobně rekapitulován průběh toho řízení a údajná pochybení, které se doktor Lázna v tomto případě měl opustit. Součástí spisu je také vyjádření doktora Sláška, tehdejšího předsedy městského soudu v Praze ze 21. ledna 2013, kde je uváděno, že doktor Lázna byl jmenován soudcem 10. června 1999 a nebyl dosud kárně trestán, to ani formou výtky podle zákona o soudech soudcích. Součástí spisu je dále stanovisko Ministerstva spravedlnosti České republiky z 11. prosince 2012. Obsahem tohoto stanoviska je konstatováno, že
Toto stanovisko je tedy zasláno doktoru Chodilovi, obhájci Jany Rotorové, týká se odškodnění a je zde výslovně uvedeno, že tedy celková částka náhrady nemajetkové újmy za trestní stíhání ve výši 96 537 korun bude tedy poskytnuta na příslušné číslo účtu. A je tam přesně tedy konstatováno, z čeho se ta částka skládá. No a potom máme ve spise žalobu, kterou podal advokát pro Choděra na zastoupení Jany Rotorové na odborní soud pro právě 2, žaloba o zaplacení za rozkručení v celkové částce 2 980 000 korun, kde je podrobně tedy argumentováno, v čem všem na ten směru tedy došlo porušení právě s Jany Rotorové. A to si myslím, že jsou podstatné věci, které soud měl k dispozici, čili listinné důkazy, které by tady tím pracovali. Takže zeptám se účastníků řízení, zda považujete za něco podstatného, co jsem opomenul v té rekapitulaci, mělo by být zdůrazněno, nebo mělo by zaznít něco, co zatím se to neobjevilo. Máte slovo, Torko? Ne? V zásadě ne, jenom snad ta vaše poslední dodatečná informace. Na závěr zazněla skutečná motivace doktora Choděry, proč vlastně podal ten podnět na posílení pozice v tom řízení před obvodním soudem pro Prahu 2, kde se neomaleně snaží o dosažení částky takřka 3 milionů korun vůči českému státu. Takže to je snad jediná poznámka. Jinak ta prezentace naprosto přesně odpovídala to té důkazní situaci, kterou my zatím v podstatě známe. Dobře, můžeme přejít k výslechu kárně obviněného doktora Lázny. Takže já vám položím otázku, pane doktore, v čem jste, abyste vy sám sformuloval argumentaci, v čem jste spatřoval to skrývání, respektive vyhýbání se trestnímu stíhání obžalované Rotorové. Jo, za situace, kdy jo, navazujeme na rekapitulaci spisového materiálu, kdy samozřejmě paní Rotorovou jste nesoudil poprvé, měl jste tím předchozím spise, ta kauza z roku 2006, kde toho, co jsem tady rekapituloval, víme, že kromě jednoho jednání u odvolacího soudu městského soudu v Praze, tak vždycky na všechna jednání přišlo. Čili tam nebyla nějaká asi osobní negativní zkušenost, že by nechodilo do jednačky. Takže prosím o vyjádření k této otázce. Pane předsedo, ten pojem skrývání se je pojem právní, protože jsme pracuje to již v míněném ustanovení paragrafu 68 odstavec 3 trestního řádu a myslím si, že rozhodně není pravda, že by toto pojem, který nejlepší pouští nějaký výklad, je asi jistě významné, že si pod tím, kdo představí. Obecně za to se domnívám, že může jít o jakoukoliv formu jednání, která má toho obviněného distancovat ze řízení, vytváření nějakého stavu, který vytváří nějakou zdánlivou, prezentuje orgánům činným trestním řízení nějakou zdánlivou skutečnost. Může to být samozřejmě, to je to nejelementárnější a každého jako na poprvé napadne, že to je případ někoho, kdo uteče do lesa a vyhrabe si tam zemňanku a pak nevychází, ale jak tady předestal už můj obhájce, jsou to samozřejmě všechny další případy, kdy ten obviněný je, dejme tomu, doma a nevychází a předstírá nějaký stav, který ho má ochránit před tím, aby byl dosažitelný pro orgány činné v trestním řízení. A někdo si opatří třeba falešné doklady, někdo si opatří neschopenku. To jak
si myslím, že každý cítí nějakým přirozeným nazíráním vůbec obsahu toho pojmu, co tím asi myslím. A konec konců oporu pro to bych snad ani nehledal, myslím, že musím hledat v právu, ale v tom právu říkáme jazykový výklad, v tom významu českých slov. Podíval jsem se do slovníků významu českých slov, abych svou argumentaci podepřel, našel jsem tam synonymické výrazy, jako u výrazu skrývat se za tím zájmenem, výrazy typu maskovat, zastírat a podobně. A to je přesně podstata toho jednání, kterého se ta obžalovaná dopustila. Takže myslím si, slovník českých slov, zdravý rozum. To je zhruba zhrnutí mého stanoviska. Jiný postup bych pokládal za rozporný s těmi hledisky a cítil bych se hlupácky, musím říci. Otázka ze strany navrhovatelky, myslím. Ne, byl to zde komentář, nejde jenom v tomto případě to skrývání. Zeptám se tedy takto, pokud jde o výklad pojmu skrývá, myslíte si, že to ve smyslu té výjimky podle paragrafu 60 odstavec 3 písmeno A, kdy se to pravidlo týkající se bagatelní činnosti nepoužije, je pojmenováno úplně, nebo se skrývá, myslíte si, že to skrývání tedy je jednorázové jednání, anebo musí být to opakované a přetrvávající v době, kdy rozhodujete o příkazu začení? Pokud mám odpovědět, pan předsedo, tak to záleží na individuálním posouzení konkrétních okolností případu. Tady to nastalo. Tam trvám. Kdo to nevstoupil, pravidla výsledky jsou taková, že máte vy teď klásit dotazy a ne do toho vstupovat paní přednavrhovatelka. Pane doktore, jsme to řešili před minulé, tam se platí trestní řád. Pane doktore, za prvé, já teď žádný dotaz nemám. Za druhé, trestní řád se používá přiměřeně. O tom se taky bavili jak posledně. Takže můžete si to dát, pane doktorko? Pod otázku, tak pokud vycházíte z toho, že ta interpretace do toho ustanovení o tom, jestliže se obviněný skrýval, že toto je věcí na posouzení konkrétního případu, tak jak je to slušitelné se skutečností, že pokud jde o tu další výjimku, pokud jde o možnost vazby, zákonodárce vychází z toho, že se někdo opakovaně nedostavil. Takže v tomto případě myslím, že je již z textu zjevné, že musí jít o opakující se tedy situaci vzniknuvší nejméně po druhé. Ano, paní navrhovatelko, já vám rozumím, ale to je v jiném ustanovení, to je o písmenu níž v tom třetím ustavci. A proč si myslíte, že ta logika toho zákonodárce by měla být principiálně jiná u těch výjimek? To opravdu už nevím. U toho jsem nebyl, když se ten zákon pozil. Dobře, nějaký další dotaz, pane doktorko? Ze strany členů senátu taky neregistrují další doplňující dotazy. Za těchto okolností přecházíme k možnosti podat další důkazní návrhy, takže ze strany navrhovatele máte nějaké další důkazní návrhy. Myslím si, že ne. Děkuji. Nemáte. Takže za této situace konstatuji, že dokazování je ukončeno a můžeme přejít k přednesení závěrečných řečí. Máte slovo. Osobně mám za to, že v správné věci proti soudci Láznovi je nepochybné, že trestně stíhaná pro bagatelní trestnou činnost Jana Roterová se k nařízenému jednání omluvila, zaslala pracovní neschopenku, na což soudce Lázna reagovala tím, že ustanovil soudního znalce, kterému byla mimo jiné, ale rovnou položena
otázka za zdravotní stav Jany Rotherové umožňuje její zatčení a vzetí do vazby. Přičemž následně skutečně zatčení a vzetí do vazby Jany Rotherové došlo, a to teprve na základě dodatečně formulovaných důvodů, které byly buď smyšlené nebo nepravdivé, přesto tyto důvody vyvolaly závažné následky nejen na svobodě, ale i v rodinném životě Jany Rotherové a jejího šestiletého syna. Za situace, kdy kárně obviněný vyfabuloval a navíc dodatečně důvody vzetí do vazby a zneužil tak své pravomoci, zpochybnil podle mého názoru svou schopnost vykonávat spravedlnost v samé podstatě. Důležité také je si uvědomit, že jednání kárně obviněného je nebezpečné nejen v principu, ale i pro následky, které vyvolalo, jak jsem již zmínila, na svobodě a rodinném životě Jany Rotherové a jejího syna. Nehledě na to, a to už nebylo také řečeno, že Jana Rotherová byla následně zproštěna. Kárný senát by měl při svém rozhodování rovněž zvážit, že trestní řízení projíná zásada in dubio pro reo a princip zdrženlivosti, neboť jen jde o svobodu, to je nejvyšší hodnotu. Uvedené jinými slovy znamená, že je vyloučeno, aby soudce účelově jednal a vyfabrikovával důvody vazby a zneužíval institutu vazby k čisté represi s následky na základních právech jednotlivce, a to tam, kde zákonodárce upravil samostatné postupy v podobě požádkových opatření. Zcela stručně řečeno, kárně obviněné věci nejde o interpretační nebo aplikační problém, ale zneužití pravomoci a použití represe tam, kde je to neobhajitelné. Svým jednáním tak kárně obviněný zpochybnil důvěryhodnost celého soudcovského stavu, neboť občané mají právo očekávat, že u soudu bude dán důchod spravedlnosti a nikoli libovůli, vzbuzující na místo důvěry strach z výkonu spravedlnosti. Jen s opatrností uvádím, s přihlednutím judikatuře kárného senátu nejvyššího správního soudu, že v jednání kárně obviněného nejde o pouhý rozpor se zákonem, ale kvalifikovaný rozpor, a to v ústavní rovině s individuálním dopadem, respektive újmou v lidskoprávní rovině, tedy jednání, které lze stručně charakterizovat jako demonstraci moci a její zneužití. Tím, já sama mám za to, se obviněný jako soudce sám diskvalifikoval. Děkuji za pozornost. Takže prostor závěrečné řeči a následovat bude poslední slovo. Prosím. Vážený pane předsedo, vážené soudkyně a soudci kárného senátu. Velice složitě se mi reaguje na návrh, kterému nerozumím, který nemá jakýkoliv základ v obsahu předložených důkazů a ve své podstatě není nebezpečné jednání mého klienta, ale tento návrh rozstav české justice. Pokud by kárný senát respektoval, a teď nemluvím o té sankci, ale vůbec respektoval názor paní navrhovatelky, tak se dostane do příkrého rozporu s tím, jak dosud v pravidelném standardním trestním řízení rozhodly nadřízené soudy v této věci. To znamená dva senáty Městského soudu v Praze, které shodně konstatovaly, že se jedná o chybné rozhodnutí, ale v žádném případě se nejedná o rozhodnutí, které by závažným způsobem odporovalo zákonným pravidlům rozhodování o vazbě. Mám tím na mysli rozhodnutí o zrušení vzetí do vazby a dále rozhodnutí, kterým jiný senát Městského soudu v Praze rozhodl v tom směru, že není kárně obviněný soudce v té věci vyloučen. Dále chci konstatovat to, že jediný, kdo ve skutečnosti podporuje, nebo jsou dva subjekty, nebo dvě skupiny subjektů, které podporují názor paní navrhovatelky, je z pochopitelných důvodů do toho Choděra. A potom
subalterní nebo významný úředník ministerstva spravedlnosti, který nemá jakoukoliv odpovědnost na rozdíl od soudů, kteří tvoří jednu ze tří základních mocí a ústavou předpokládaných mocí v tomto státě. Pokud kárná navrhovatelka zdůrazňuje, to je poprvé jsem si uvědomil, že nutné reagovat z hlediska výsledku tohoto řízení i na to, jaký byl z jejího pohledu vážný následek na život kárně obžalované Rotherové, tak zde bych chtěl zdůraznit, že to byla ona, která nesla primární odpovědnost, pokud právě tím zastíráním pravdy se nedostavila k hlavnímu líčení a zmařila konání. A na druhé straně z toho obsahu spisu nevyplývá, že by zahrnovalo zavinění kárně obviněného soudce ten případný negativní následek na život rodiny kárně obviněné soudkyně. Na rozdíl od tvrzení kárné navrhovatelky, samozřejmě, že v této věci jde o aplikační a interpretační otázky týkající se zákona a jejich rozdílný výklad. O nic jiného zde nejde, nejde v žádném případě o libovůli ani zvůli. Doktor Lázna má za sebou dlouholetou praxi prokurátora, státního zástupce a soudce a s výjimkou dvou kárných návrhů navrhovatelky, která navíc nezná jeho profesní život, nezná jeho osobní život, tak nikdo nespochybňuje jeho schopnost kvalitně a přesvědčivě soudit. Má vysoké procento zamítavých rozhodnutí odvolacích senátů a v žádném případě se nejedná o soudce, který by vytvářel v jednací síni a zejména svým rozhodovacím postupem, že by se jednalo o projevy libovůle, zvůle a vyvolávání strachu. Naopak, rozhodnutí ve prospěch navrhovatelky by mohlo do budoucna vyvolat v řadě trestních věcí situaci, že soudci se prostě budou bát rozhodovat o zetí do vazby, jestli náhodou paní předsedkyně nepodá další kárný návrh. Tady to zaznělo, je to pravda. A jakkoliv souhlasím plně s ní, že součástí těch ústavních zásad, podle kterých se má řídit a má probíhat trestní řízení, je zásada zdrženlivosti, když je formována trochu odlišně pro trestní řízení, jak pojmově, tak i obsahem. Tak každopádně, pokud zde došlo k překročení této zásady, tak se jednalo o zcela ojedinělé a souvislosti s kumulací skutečností, kterou tu vazbu odůvodňovali, tak zcela nevýznamné překročení této zásady. Takže v tomto případě nelze souhlasit se stanoviskem navrhovatelky jak v otázce případné viny, a už vůbec ne trestní sankce nebo tady kárné sankce, ale znovu zdůraznili, že jsme toho názoru, že kárně obviněný soudce opět, jak již rozhodl tento soudce, nedopustil kárného provinění. Navrhovatelka pouze okrajově a povšechně ve svůj prospěch nebo ve prospěch svého návrhu zmínila ty zásadní myšlenky, které jsou obsaženy v rozhodnutí kárného senátu nejvyššího soudu, spisová značka 16 KSS 2/2013, 11 KSS 3/2012, 11 KSS 5/2011, 11 KSS 5/2012, 11 KSS 18/2011 a 13 KSS 18/2011, ale jsou samozřejmě starší, kde je právě poukazováno na to, že v tomto případě případného zcela ojedinělého pochybení kárně obviněného soudce se nemůže jednat o kárné provinění, natož ho nějakým způsobem sankcionovat. A k tomu přistupuje ta další vlastnost tohoto rozhodnutí, že se podle rozhodnutí nadřízeného senátu jedná o chybné rozhodnutí, ale v žádném případě svým významem a mírou porušení povinnosti soudce nevystavuje takové škodlivosti, aby se jednalo o kárné provinění. Jsem přesvědčen, že pokud kárný senát nejvyššího správního soudu bude rozhodovat stabilně v souladu se svou dosavadní judikaturou, je povinen tento návrh zamítnout, respektive mého klienta zprostit kárného návrhu. Děkuji.
No tak mám poslední slova. Děkuji. Já se poprosím ty mikrofony, nastavte blíže. Pane předsedo, soudkyně a soudci. Tady možná je potřeba připomenout ještě několik věcí, předně pochopitelně, pokud jde o některé nepřesnosti, i když se rozchází naše vyjádření s tím, co tady bývá s listím, tak už zaznělo, že po tomu obhájce je to následkem zvláštní situace, kdy jsme tvořili to vyjádření ke kárné žalobě tak určité nedostatečnosti a to tedy toho materiálu. Rychně to navazuje na situaci vůbec, která leží u samotného počátku tohoto kárného řízení, kdy jsem byl vyzván paní navrhovatelkou k tomu, abych se vyjádřil k tomu podnětu doktora Choděry. Já tedy samozřejmě, protože jsem viděl, že to je starší spis, jsem si pro ten spis šel spisovně a zjistil jsem, že spis je již u navrhovatelky, tak jsem jí odepsal, že spis k vyjádření potřebuji, protože v té době uplynulo zhruba 2,5 roku. A ten spis mi tedy nebyl vydán a pak byla podána kárná žaloba. Tak to v podstatě podobně probíhalo po tom, kdy jsme tvořili to vyjádření. Pan Hajzer, tak jsem měl dovolenou, mějte další dovolenou. Vyměňovali jsme si ty e-maily ze spěchu a v časovém tlaku a ty pasáže, které si působí, on je to na nich asi vidět, že jsou psány s určitou intuitivní neučitostí, že byly formulovány z paměti, ale zásadně to nemá pořád ten nejvýznamnější vliv na posuzování vazebních důvodů v té konkrétní věci, tak jak se to stalo na přelomu let 2010 a 2011 u toho žalone Perové. Mimochodem, ono to tu v náznaku zaznělo, ale mělo by to být řečeno asi naplno, že to se bylo předmětem obžaloby, přesně návrh na potrestání, tak že byla pokračující trestná činnost, pokračující krádeže, byť tedy šlo o zřetězení pouze dvou útoků, ale to už v případě úvah eventuálně vázebních by mohlo být v jiném písmenu. Nicméně tam žádné těžiště v tomto ohledu samozřejmě nebylo. Já jsem to řešil čistě a jen z potřeby věc vyřídit maximálně svědomitě v té rovině útěkové vazby. A myslím si, že proto byly všechny důvody, jak jsem se to snažil vtělit, jak do odůvodnění usnesení a i dnes vám tady vysvětlit. Mimochodem ještě jedna drobnost nebo taková zvláštnost se mi vyskytla, když jsem sbíral materiál pro svý obhajobu a snažil jsem se tedy oslovit bývalou předsedkyni našeho odvolacího senátu doktorku Tichovou, kterou zmiňuji v tom stanovisku, aby mi potvrdila, že právě takovéto rozhodnutí by ode mě jako předsedkyni odvolacího senátu očekávala, ale to se nepodařilo a nakonec si říkal, že nebude jí nikde vytrhávat už důchodu, ale zjistil jsem, že existuje v obvodu našeho odvolacího soudu konkrétní případ, který je jakoby úplně převrácením na rově toho případu mého. Existuje případ kárně stíhané doktorky Brčákové na Praze 6, která vedla úplně stejný případ proti ženě obžalované z krádeže, dokonce jedné krádeže v první odstavci. A někdy byly tam opakované omluvy s neschopenkou, trvalo to několik let. Bylo to ale, myslím, ještě podle předchozí právní úpravy a tak nemyslím právo hmotné ani procesní trestní, ale právo kárného řízení. No a celé to skončilo, když soudkyně se dostala do kárného řízení a udělovaná do vazby po několika letech. Tak tady teď máte případ můj, kdy jsem řešil vyhýbání se mažení řízení hned, dostal jsem se do kárného řízení za několik let. Protože jsme skoro 3 roky po. Tak opravdu nevím, co z toho je správně. A řeknu vám, je to hrozně divný pocit, myslím si, že jsem vykonal všechno svědomitě, jak jsem měl. A pak tady čelit takovýmhle opravdu, tedy řeknu,
výraz, který proti němu zaujím obyvatelka fabulacím, protože myslím, že je to také na místě. To je asi všechno, co bych chtěl říci. Děkuji, čili přerušuji jednání za účelem vyhlášení rozhodnutí, sejdeme se tady v 16.15. Vyhlašuji rozhodnutí jménem republiky podle ustanovení paragrafu 19 odstavec 1 zákona číslo 7/2002 sbírky o řízení ve věcech soudců, exekutorů a státních zástupců se kárně obviněný Judr Ondřej Lanzna, soudce obvodního soudu pro právo 10, zprošťuje kárného obviněný poskutek spočívající v tom, že jako samosoudce v trestní věci vedené proti obžalované Janě Votelové podpisu odmačku 1T137/2010 vydal jmenovanou příkaz zvačení a následně do 8.2.2011 rozhodl, že se bere do vazby, ačkoliv muselo být zřejmé, že vydání příkazu zvačení ani v rozhodnutí o zvětí do vazby nejsou splněny zákonné předpoklady, v důsledku čeho byla Jana Otárová na 9.2.2011 zvačena a až do 25.2.2011 držena ve vazbě, čímž se měl dopustit kárné provinění podle paragrafu 87 odstavec 1 zákona číslo 6/2002 sbírky o soudech a soudcích, protože skutek není kárné provinění. Pozvěte se. Tento výrok, který jsem právě přemyslel, tak nyní stručně odůvodním s tím, že samozřejmě v nejbližší době toto rozhodnutí dostanete písemně. Kárný senát se v rámci vypořádání námitek nejprve zabýval námitkou, kterou kárně obviněný prosil v písemném vyjádření návrhu, kde bylo uvedeno, že kárný senát by se měl zabývat pouze domisivními a nikoli komisivními delikty, čili že naše pravomoc v daném případě v podstatě dána není. K tomu stačí odkázat na argumentaci obsaženou v rozhodnutí našeho senátu 16/2013 a 16.15 bude v odůvodnění našeho rozhodnutí, kde jsme se s tou otázkou už dříve vypořádali v tom smyslu, že kompetence kárného senátu dána je. Máme totiž za to, že pokud že názor podle něhož soudce může být odpovědný pouze za úmyslné delikty, typické nečinnost, útahy řízení, a nemůže být vůbec trestán za delikty komisivní, nemá oporu v zákonné úpravě ani rozhodovací činnosti kárných senátů. Absurdita tohoto názoru se vyjeví ještě ostřeji, například z oblasti trestního práva, protože za použití logického argumentu a memoria maius by z názoru právě obviněného konsekventně plynulo, že komisivním činem se soudce nemůže dopustit ani trestného činu, tento názor považujeme za neudržitelný. Jiná je ovšem otázka, a to bylo vlastně to sporné v dnešním řízení, do jaké míry je kárný senát oprávněn přezkoumávat správnost právního názoru vysloveného obviněným soudcem, respektive jeho rozhodování a postup konkrétní věci založené na určitém právním názoru. Opět k tomu jsme vycházeli z ustálené judikatury kárných senátů, konkrétně také i v kauze stejných účastníků řízení jsme se tou otázkou zabývali, zavolili jsme k tomu určitý názor, s tím, že vycházíme z toho, že nezákonný postup nebo vydání nezákonného rozhodnutí odůvodněné určitým právním názorem může představovat důvod pro zahájení kárného řízení s příslušným soudcem v zásadě pouze tehdy, pokud je z okolností konkrétního případu patrno, že buď za prvé bylo porušeno jednoznačné znění aplikované právní normy, nebo za druhé nebylo respektováno vyrušovací rozhodnutí nadřízeného soudu v konkrétní věci. A konečně za třetí existuje jednotná ustálená judikatura nejvyšších soudů, kterou daný soudce odmítl akceptovat bez toho, aby svůj odlišný právní názor podepřel komplexně, racionálně a transparentní konkurující argumentaci. Právě tím, zda postup kárně obviněného soudce v této konkrétní věci nespadá pod některou z těch tří popsaných situací, se kárný senát zabýval. Kárná navrhovatelka argumentovala zejména tím, že doktor Lázna porušil ustanovení paragrafu 68 odstavec 2 a 3 trestního řádu a že nebyl dán ani důvod k vydání příkazu k zatčení
tím méně k vzetí do vazby. Tam klíčové ustanovení, které bylo ve hře, bylo ustanovení paragrafu 68 odstavec 3 písmeno A trestního řádu, kde je řečeno, že ta omezení uvedená v předchozím odstavci 2 se neužije, jestliže obviněný uprchl nebo se skrývá. Čili tady zejména byla ve hře, nebo byla spodem ta otázka zase obžalovaná na alterovaná skrývání či nikoli. Jak plyne z usnesení obvodního soudu v Praze 10 ze dne 9.2.2011 byla obžalovaná Rotterová v západu vazby s odkazem právě na ten paragraf 68 odstavec 3 písmeno A trestního řádu. Neboť se měla skrývat, jakkoliv formálně deklarovala, že bydlí na adrese svého trvalého do pobytu a chodí do zaměstnání. Obvodní soud v tom odůvodnění svého vazebního usnesení, které jsme tady rekapitulovali, dovodil, že zdůraznil existenci toho podmíněného trestu odnětí svobody z toho předchozího trestního řízení, zdůraznil zkušební dobu končící 22.8.2010 a dovodil, že Jana Rotterová úmyslně maří jednání. Toto usnesení následně jako nezákonné zrušil městský soud v Praze, také to usnesení jsme dnes citovali. A v tom usnesení, což je důležité, městský soud zdůraznil, že za dané situace nebylo třeba přibírat znalce, ale stačilo u ošetřujícího lékaře ověřit, zda zdravotní stav obžalované umožňuje účast hlavního líčení. Navíc městský soud zdůraznil, že se jednalo o první omluvu obžalované, nebo byla prokázána hlavní líčence konalo přibližně 100 km daleko od místa jejich bydliště. A s ohledem i na počasí, byla zima, tak v důsledku té cesty se mohla tedy mnoho zdravotní stav obžalované zhoršit. Kárný senát s ohledem na zjištěné skutkové okolnosti dospěl k názoru, že doktor Lázma skutečně pochybil, když vydal příkaz zatčení a následně obžaloval vzhledem k vazbě. Tento postup se našemu senátu s ohledem na konkrétní okolnosti případně jeví jako nepřiměřeně přísný a v rozporu se zákonem, a proto také bylo ostatně vazební usnesení, které jsem citoval, městským soudem zrušeno. Kárně navrhovatelce je tedy třeba plně přesvědčit v tom, že doktor Lázma měl věci přistupovat daleko více uvážlivě, citlivěji a zejména měl jinak vyhodnotit některá fakta, která interpretoval, přinejmenším velice nepřesně. Máme za to, že bylo prokázáno, že nebyla dána žádná indicie v tom směru, že by se žalobná Rotterová nezdržovala na adrese svého trvalého pobytu. Z lékařského znaleckého posudku nevyplynulo, že by v nařízený termín hlavní líčení nebyla nemocná vůbec. Ani ze zkušenosti z trestního řízení vedeného podpisovou značku 1T50/2006 nebylo možno dovozovat, že by bylo pro paní Rotterovou obvykle nedostalovat se k soudu či k orgánu činným v trestním řízení. Jak tady dnes zaznělo, pouze v jediném případě nepřišla k jednání městského soudu na 18.7.2007, ale řádně se omluvila a to další jednání, které se konalo přibližně měsíc později, tak tam už nějakou podobu přišla. Na straně druhé má kárný senát ale za to, že toto pochybení a protizákonnost, které doktor Lázma způsobil, nepostačuje pro závěr o kárné odpovědnosti. Je totiž třeba vidět, že podobná pochybení jsou řešitelná především v systému právních prostředků a v dalších prostředcích ochrany práva. Rovněž v projednávaném případě, jak tady zaznělo, zjednal nápravu odvolací soud, městský soud v Praze, který to vazební usnesení zrušil, a v důsledku toho Jana Rotterová byla propuštěna na svobodu. Jak to je provedeno dokazování, probíhá rovněž jednání o výši náhrady škody, která bude uhrazena státem a tam už jakémusi mimosoudnímu vyrovnání v částce přibližně 96 tisíc jako odškodnění došlo. Právě řád proto obsahuje dostatečná efektivní mechanizmy, jež jsou způsobily napravit pochybení, kterého se může soud, co by výsledek omylné lidské činnosti dopustit.
Máme za to, že kárný postih by měl dopadat pouze na ty případy, kdy intenzita pochybení kárného soudce dosáhne určité minimální hranice. V tomto kontextu je velmi důležité, že jak tady dnes zaznělo, Městský soud v Praze, tedy instančně nadřízený soud, ve dvou rozhodnutích sice postup doktora Lázny zvedá proti zákonu, čili šlo o to usnesení, které bylo zrušeno rozhodnutí o vazbě, a za druhé to usnesení, které bylo rozhodováno o jeho nepodjatosti v dané trestní kauze, tak v obou případech Městský soud v Praze konstatoval, že skutečně doktor Lázna pochybil, konstatoval určitou protizákonnost, nicméně ta argumentace Městského soudu v Praze je založena na tom, že byl, řekněme, příliš přísný a že zvolil z možných výkladů stejné právní normy ten, který byl řekněme, za dané situace nejméně vhodný. Za této situace je obtížné, aby kárný senát v podstatě ohledně stejné právní otázky dospěl ke zcela odlišnému právnímu závěru, tedy k tomu, že nejenom, že ten postup neodpovídal trestnímu řádu, ale že to byl excesivní, čili skutečně třeba odlišovat nápravu v rámci běžných prostředků pořadu práva od kárných řízení. Kárné řízení je zamýšleno na excesy, na zjevné, prokazatelné excesy a nikoliv na omily, chyby, protizákonnosti, ke kterým samozřejmě v činnosti soudců dochází a dokázat bude. V projednávané věci proto kárný senát dospěl k závěru, že se doktor Lázna nedopustil dříve popsaného případu porušení jednoznačného znění aplikované právní normy, které by teprve mohlo založit jeho kárnou odpovědnost. Z ustanovení paragrafu 202 odstavec 2 trestního řádu totiž plyne, že v nepřítomnosti obžalovaného se může hlavní čin provést jen když soud má za to, že lze věc spolu rozhodnout a účelu trestního řízení dosáhnout i bez přítomnosti obžalovaného. Argumentace doktora Lázny, který tvrdí, že účast obžalovaného u hlavního líčení byla s ohledem na potřebu jejího výslechu a reakci na předvolané svědky, ve smyslu jejich výslechu, reakci na jejich vyjádření a tak dále, že tedy ta účast byla nezbytná, kárný soud hledal, že tato argumentace je hajitelná. Respektive není možno bez dalšího dovodit, že se obžalovaná hlavního líčení účastník nemusela vůbec. Je také pravdou, že se k hlavnímu líčení nedostavila a závěr znaleckého posudku byl takový, že byť za určitých podmínek její účast u nařízeného hlavního líčení možná byla. Kárný soud dospěl k závěru, že nelze úplně vyvrátit ani úvahu doktora Lázny vedenou v tom směru, že se obžalovaná hlavnímu líčení účelově vyhýbala s ohledem na své dřívější odsouzení k podmíněnému trestu odnětí svobody. Jinak řečeno, podle názoru kárného senátu není sporná právní otázka nastolena tak, zda se Judr Lázna dopustil porušení kognitního znění právního předpisu, nýbrž pouze, jak měl dané normy vykládat. Zda přísněji, alebo citlivěji a mírněji s přihlédnutím ke konkrétním okolnostem daného případu. Jakkoliv kárný senát zastává názor, že doktor Lázna v dané věci postupoval nepřiměřeně přísně a nevhodně, platí a tady skutečně je třeba vycházet i z judikatury kárného soudu, že tedy platí, že pokud nebylo prokázáno porušení výslovného změny právní normy, což v daném případě z našeho přesvědčení nebylo, nelze v souladu s ustálenou kárnou judikaturou dovodit ani kárnou odpovědnost soudce. Proto jsme dospěli k závěru, že tak, jak jsem nastínil v úvodu, že v případě určitého právního názoru jsou pouze tři možnosti, které by obstály v kárném řízení z hlediska dovození kárné odpovědnosti. Ani jeden z těch případů nenastal, protože nebylo porušeno výslovné znění právní normy, nedošlo k nerespektování rozhodnutí výše postaveného soudu v konkrétní věci a nedošlo ani k excesu ve smyslu ignorance ustálené judikatury výše postavených soudců bez toho, že by kárně stíhaný soudce se pokusil tu judikaturu změnit.
poučení odvolání pod rozhodnutí v kárném řízení není přípustné. Jednou.